Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, tam vás u dalšího 10. dílu na 100% průchod Sekirem. Pokračujeme, kde jsme skončili, to znamená tady. A jdeme na Travel, Sunken Valley a na to jediné, co můžeme, Undershrine Valley. Tak, dolů. Tamhle napravo bude střelec, takže taktika. Hop, hop. Posrat to zase. Netrefil mě, dobrý. Umlátíme ho. A jsme tam. Jasnačka, Ivančíku, hodně štěstí, Warzone, hodně štěstí. Ať to střílí. Přeskáčem, zabijem tamhle šéfa naproti. Tak, teď tady půjdeme dolů a vlevo budeme přeskakovat. Tady bude Mr. Gekončík. Takže jump attack. A u něj si sebereme antidot powder. Up. Jdeme dál. A pak poběžíme až dál po cestě nic nebude. Až na idol. Jak to uděláme je, protože tady jsou docela nepříjemný nepřátelé. Jo, takže, my si na fightit nechcem. Takže tady, čupnu na prdel. Jo. A skrče nejdeš po levé straně, úplně na co jsem tady na tu zeď. On si tě ani jeden z nich nevšimne, jo. Až dojdeš na konec, u toho se otočíš. A podél hrany tady, si dojdeš k idolu. Dáš commune with idol, communicate. Jo, tady furt skrčenej, vyčerpáš dialog, blablabla. On umře. Jo, počkáš, až odejde ten mistr hlídka. A sebereš si tady scrap magnetite, přeskočíš zpátky. Zasekneš se. Tak. Teď. Připravíme si tady Sabi Maru, jo. Skočíme dolů a budeme přeskakovat. To, že máš agro, je nepříjemné, ale v pořádku. Jo, musíš být prostě jenom rychlej. Tady je miniboss, ignoruješ ho, vyskočíš tady. Chytneš se zdi. Jo. Teď proběhneš tady a na půlce mostu budeš takhle jako kličkovat, jo? Na půlce mostu cca se otočíš a poběžíš zpátky a budeš doufat, že tě úplně neodprásnou. Wow. Tak, tady teď vyčkáme. Dáš hug wall. Jo. Přehodíme na Sabimaru, tady si tady dáš stop hugging, klekneš si, spadneš tady dolů. Pomaličku, jo. A tady takhle počkáš, než boss ztratí zájem. Ztratí zájem, dáš mu backstep a hned potom, co se zvedne, do něj povalíš to Sabimaru, jo. Ten prosthetic tool. Potom tomu dáš prosthetic tool až do té fáze, že vyskočíš do vzduchu. To bude tvůj poslední útok, který budeš dělat. Tak odejdeš tady, kde jsme, jo. A pak si ukážeme, jak na to dál. Takže, prásk. Tak. A poběžíš sem. Jo. A jakmile se stane k tobě, se skočíš dolů. A stoupneš si takhle. Protože on tě přeskočí a bum, Sabimaru, jo? Zase úplně stejně. Jo, vyběhneš nahoru. Počkáš, až přijde nahoru. Tady si klekni, on tě díky tomu netrefí. Jo. A on přijde za náma nahoru. Jo, to přejde za chvilinku. Jednou.
Jo, a uděláme to stejné. Vyběhne za náma nahoru. Jo, a stoupneš si tady takhle a budeš koukat tamhle. A zase. Klekni, hýlni. Jo. Musíš klečet, když nebudeš klečet, tak tě trefí, jo, tím výstřelem. Jdu na kraj. A spadneš dolů. Zase koukáš tamhle do mezi ty dvě skály, on spadne. Bum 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 bum. A máš ho. Easy peasy, lemon squeezy. Tak, dostaneš prayer. Scrap magnetite. Tak, teď to bude trošičku jako bláznivý, jo. Tady je fistful of ash a dole je antidote powder. Je to dost vodržku, jo, takže skočíš, zabiješ, přebereš, vyskočíš, chováš se. A teď teprve lootuješ. A potom, co zprovede tohle, tak použijeme Homeward Idol. Na Last Commune Idol, kvůli tomu, že se je zresetujem. Jak jde udělat ten boss jednoduše, že? Tak, teďkon zopakujem, leď, proskočíš, jo. Už máme klid, že tam není boss, ale to neznamená, že po nás nestřílí tu na blbečku. Jo, tak proběhnem sem. Tady se přicucnem na zeď. A teď to musíme tady tímhletím neskutečným minovým polem v úvozovkách jako proběhnout. Tak. My poběžíme a na tom mostě je díra. Hodně lidí dělá to, že do ní spadne. My budeme dělat to, že ji přeskočíme. Takže sprintuju, kličkuju. Když spadneš do ty díry, jo, tak se nic nezblázní, ale není to ideální. A tady přeskočíš. No, protože tady je takový místečko, kde si v klidu můžeš počkat, než od všech postrácíš agro. Jo, prostě tady posedíme a počkáme, až jim zmizne i to žlutý hlavně, jo? Tak. A ještě tam choděj, oni nejsou na svém místě, takže ještě vydržte. Už neslyším, že by tam někdo čupkal. Tak, můžem nahoru. Takže. Tak. Vždycky si zkontrolujte hranu, jo, jenom se jí chyťte. No já si tady počkám na deagro teď. Já jsem na něj zapomněl, na toho jednoho, což je moje chyba. Že já to udělám následovně. Já jsem zapomněl na toho, co je za náma. Jo, že ho budeme mít za zádama, takže já jsem tam čuměl, že jo, kde tam nahoře je a on byl na druhé straně, no. Pardon. Pardon, omlouvám se. Tak, ztratili jsme agro. Mám takový pocit, že se snad vrátil na svoje místečko. Tak, je to tak? Je to tak. Takže teď tady můžeme v klidu projít, jo, a udělat tohle samozřejmě. Protože si nevyplašíme všechny, který tady jsou tímhle způsobem, že? Tak, tady máme scrap magnetite.
Zabiješ tohodle. Tak, tady doleva, tady vyskáčeme. Tady bude Gokan's Sugar. Já jako by přemýšlím notně, jak to, že mě takhle nágroval. Počkáme, ztratí zájem, jo. Není potřeba se úplně plašit. Tak. Lezeme tady dovnitř do jeskyně, tady se opřeš o dřevo a přijde tenhle. To je ten ještě tak spouští alarm, jo, takže toho je dobré takhle odprásnout. Na klid, puf. Vrátíme se. Tady. Vezmeme Black Gunpowder. A pozor na to, tohle to vždycky, jak tady je, tyhle ty šutry umístěné na tom, najednou v té cestě a kolem nějakýho sena, nebo co to je, tak to jsou miny. A oni fakt bolej, za prvý bolej a za druhý varujou všechno kolem. Jo, takže pozor na to, vyskočíš tady. Chytneš se hrany. Zabiješ tohodle. Ne, tak. Jo, pokračujeme tadyhle doleva. A pozor na ty miny, jo. Ty jsou pro nás teďkon důležitý. Dobré, no. Jsem se snažil to tak nějak jako vysvětlit a sám to podělám, ale to nevadí. No. Tak. Dáme tohodle. A pozor na to, vidíš, jo, máte tam v agru. Black Gunpowder. Tady jste to mohli udělat tak, že OK, moje chyba, jo. Mohli jste to udělat následovně. Vyskočit sem, zabít tohodle a natáhme toho, byste pak doskočili. Je to méně ohrožení. Jo, že byste to udělali vlastně takhle, jo. Teď byste mu dali kill z toho skoku. Já jsem si myslel, že ty miny dávají damage, ale oni jsou jenom alert prostě. Že to je v pohodě celkem. Tak. Ještě než vezeme do jeskyně, pardon, jsem zapomněl na to, tady se přitáhneš. Vyskočíš, tady je Ungo's Sugar. A teď jdeme teprve do té jeskyně. Tak, zabijeme prvního nalevo. What the fuck? Počkáme, až se vrátí na svoji pozici. A zabijeme prvního vlevo. Jo, oni jsou docela nepříjemní, takže na ně je takový tip, jenom to, že se prostě snažíš. Proč úplně změnili svoje pozice takhle? Jako já vím, že on se splašil. To udělám takhle, no. Že on se splašil tím, jak jsem tam šlápnul na tu minu, ale už se nevrátil do své pozice, to je divný. Tak, když ho naagruješ do žlutý, tak on by měl jako sejít na to podívat tady, jo, takže...
Ježiši Kriste. Tak ale děláš si prdel. Já mu to prostě nejde. No nic, tak tam proběhneme, ale já mám backstep. Proč to ne... Viděl jsi to? On nedal ten backstep, ta moje blbá postavička. Oni mají velký poškození, jo, když tě trefí oba dva zároveň, tak ale musíš vyžvejknout, proto se tam u nich moc nechci ochomejtat, když jsou takhle naagrovaný tímhle způsobem. Tak, teďkon ztratili zájem, takže bys měli otočit. Já jsem tomu nepomohl moc, no ale... Ale minimálně jednoho můžeme backstabnout, jo? A druhého... Přes Funk and Blade. Boom. Boom. Dostaneš jelou gunpowder za odměnu, tady je heavy coin purse, jelou gunpowder a peletka. Opatrovejš, tam se nebudem chytit, ale tam přitáhnu, je snapseed, tak přesně tak, bum bum bum. Tak pokračujeme dál jeskyní. Tady idol a u idol se naučíme sculptor's Karma Scars, jo, skill. A najdeme Sculptor's Karma Scars. Tady. Tak. Dám si rest. A tady si vrátím. Spring Load Firecracker. Jo, tamhle dole sice uvidíš emblémy, ale nechoď tam, my se tam dostaneme jinak. Není to potřeba takhle. No a tady se vydáme na minibose Long Arm Centipede, už jsme jednoho zabíjeli. Jo, problém je, že samozřejmě teď nedokážeme mu dát ten první backstep, jo, takže je to takový jako... Počítej to, že kamera je nepřítel. Jo, protože prostě neuvidíš. No, protože on se to furt bude posouvat, prostě takhle idiotsky. Mě fakt jako, mě začne pak tak srát ta kamera, že úplně jsem z toho tak vzatej, že prostě... Thank you.
Jo, na něj bohužel v tomhle prostoru není možnost dát mu ten první deadblow, nějak se ho příjemně zbavit, neuděláte nic moc. Za odměnu samozřejmě prayer beat, large fun a scrap magnetite. Large fun je tady jako loot, jo. A teď. Za běžných okolností se pak jednou budeme vydávat sem, nicméně tam ještě nemáme klíček, takže vlezeme tady, jo. Nejdřív jdeme doleva a tady si sebereme Divine Code Fail Gunpowder, ok. Tak, teďko nebudeš vylejzat ven tou škvírou, ale dáš se tady do této jeskyně. Tak. Dolů. Doprava samozřejmě nic, dáme se doleva. A vlevo. Kde to je? Tamhle. Přitáhnutí. A přitáhnutí. Tak, tady nalevo. Ale. Najdeme. Nepřijde, že ještě slyším, ale... OK, Divine Confetti. Jsou vlastně někde jinde teda. Ty kousky, jo, což je hodně. Takže to nahoru. Jo. Tady bychom se vraceli vlastně tam, kde jsme byli, ale my půjdeme tady doleva. Ty uvidíš itemy, jo, takže boom, přitáhneš se. A nejdeš dolů teď zatím. Jo. O tamhle ty ani nejde, o ty wolveriny. Jde o ty ještě, který když tě začnou trestat. Tady. Dohromady. S nima právě. Tak je to docela naprt, jo. Takže si je nejdřív takhle srovnáš. Myslím si, že už neslyším žádnou ještěrku a teď teprve vyřešíme wolveriny. Tak, polutíme. Kontakt medicín. A prayer bed, tak přesně tak, to jsme chtěli. Aha. Tak, teď se přitahujeme zpátky nahoru. Já koukám na poznámky, jo, protože ono občas je rozluštit v ten momentě, kdy tady máš takhle milion toho. To není úplně ideální, jo. Takhle přeskakuješ a dostaneš se tady na tohle lešení. Pick up. A teď přitáhneme tamhle. Jo, a de facto vidíš, že jsme tam, kde jsem předtím říkal, že nemusíme teď chodit, jo. Tak, odportíme se. Do Dilapidated Temple. Dojdeme ke skulptorovi a tam uděláme, tam pořídíme tři věci. Nainstalujeme si Divine Abduction, což je z toho vějíře. A zároveň si vylepšíme tadyhle Double Divine Abduction a Long Spark. Tak. Jdeme zpátky k idolu. No a idolu si vylepšíme. Physical Attributes, takže Vitality a Posture za Prayer Beat. Máme pátý.
Tož už si osobně myslím, že je docela pěkný. A dáme travel na Ashina Castle. Upper Tower, Ashina Dojo. Tak. A půjdeme na Genichira. Půjdeme na Genichira, prvního takového fakt jako hutného velkého bose, příběhovního. A já se přitáhnu sem. Jo, tamhle už ho vidíš, mladým pánem, jakmile přeskočíš na tu zíčku tady, tak se spustí cutscéna. My si k tomu řekneme něco, jakoby jak na něj, jo. Jakmile se vypne cutscéna, tak drž blok. On jako první vystřelí lukem a hned k tobě jako přičáčne, jo. Ty obojí vykryješ, a můžeš to blokovat, když dáš pery. O to líp, jo, luk nejde pery, snad si myslím, ale ten, to jak tobě přiklouzne a bude tě chtít trefit, tak to můžeš dát pery. Tak to obojí vyblokuješ, jo? A pak vlastně už nezačneš dělat nic jiného, taková ta nejlehčí strategie, pokud ho chceš dát úplně normálním způsobem, on není až tak hrozně těžký, jo? Ale pokud ho chceš dát úplně jako tím běžným normálním způsobem, tak velice jednoduchý je dát mu jeden útok a úskok dozadu. Jeden útok, úskok dozadu. Jeden útok, úskok dozadu. A to pořád opakuješ dokola, jo? Na nějaký speciální útoky, co bude dělat. Může střílet lukem. Blokuj to, anebo tomu uhejbej. Obojí je prostě v pohodě. Má bodnutí, takže mikiri counter, to znamená k němu a úskok, tím mu ho vlastně chytíš. A potenciálně občas dává sweep, tak se ho nesplí s tím trustem na mikiri counter. No a to je asi tak všechno k těm prvním dvou fázím. On se bude zdát, že má jenom dvě fáze. Když mu seberete dvě kuličky, jo, tak se budete myslet, že je konec. Ale on se to přepne do třetí fáze, která není tak těžká. On to je super poblázní, jo, strve ze sebe armor a bublabla. Jo. A v ten moment, hned jak začne třetí fáze, já to samozřejmě ještě budu říkat v tom fightu, tak on hned k vám z dálky poletí bodavým útokem. Dá se mu dát mikiri counter a je docela jednoduchý na to. Jo. Takže to můžete v klidňánku používat. A to, co tady poprvé teď uvidíme, bude to, že právě on v té třetí fázi bude nabíjet blesky. Jo, a hodí po tobě blesk. Blesk vykryješ tak, že vyskočíš do vzduchu v momentě, kdy tě to má trefit. Funguje to úplně stejně jako mikiri counter nebo sweep a cokoliv dalšího. To znamená, ukáže se zlatej, nebo jako v barvě blesku, ten znáček, jako když je mikiri counter. A na konci vyskočíš, když bude mizet, vyskočíš a budeš spamovat útok. Jo? A v momentě, kdy vlastně ty dostaneš ten blesk do sebe a ty musíš tím útokem ho poslat mečem na něj dřív, než dopadneš na zem, jinak jakoby odizoluješ a prázgu a dostaneš šlupku. No a to je asi jak všechno. Jo, v té třetí fázi ho zabijeme právě těmu a jeho vlastníma bleskama, mu snížíme posture a zároveň občas ten mikiri counter. Jo, jinak se budeme držet v nějaký úctivý vzdálenosti. A to je tak všechno. Jestli chcete, já to udělám, si udělám záložní save. Jo, takže můžete udělat taktéž. Já se neudělám. Poněvadž nejsem v onlineu, že jo? Dobrý, tak jo. A je to PS4ková hra, mohl bych se dělat na flešku. Na příště si ji najdu nějakou někde. Já jsem na druhém účtě, aby se mi zobrazovaly platiny totiž. Tak, jsme připraveni, přeskočíme. Pustí se nám scéna a půjdeme na něj. Ještě jednu věc, kdykoliv použijete jakýkoliv heal, tak potom buďte hned připraveni uskakovat do strany. Jo, protože on na každý heal vždy reaguje výstřelem z luku. Jo, takže máte čas jako dohealovat to je v pohodě, ale v momentě, kdy vystřelí, dodžuješ do strany.
おじい様のご様子はどうだ。一心様は命を保っておられるのが不思議なほどです。そうか。 巫女よ、もう一度言う。不死の契りを俺と結べ。できませぬ、源一郎殿。たとえひとたび敗れるとも。 Jenom to řek, že budeme riskovat život pro to, aby jsme ho zachránili. A hned jsme tady. To je co? Samozřejmě existuje ještě jedna možnost, jak ho zabít úplně mega jednoduše v prvních dvou fázích. Jo. Ale to je takový cheese. Nemám asi jako úplně teď. Když ho nedáme, tak se ho ukážeme, ale nemám asi úplně potřebu. Jo, a blokujeme. Boom. Boom. Jo, vidíš. Vidíš, že to je celkem jednoduchý, jo. Ten jeden útok a dozadu. A jsi jenom připravený prostě tam případně, když je to potřeba. Jo, mikry counter, když je to potřeba, pusy blok. No, to je bohužel jeho sweep. Jo, vidíš, že heal. Reagoval útokem. Ježiši Kriste. V druhé fázi to de facto zopakujem, úplně stejně.
špatný, on nedával mikry, on nedával trust, ale dával sweep. Je to nevšim tam správně. Zase jsem se spletl svým trustem. Jo, protože ten musíš rozeznávat animačně. Já jsem hloupej, jsem šel k němu. Jo, a třetí fáze začne, jak říkám, hned kon. Buď připravený dát Mikiri counter. Jo, samozřejmě blesku můžeš uhnout, když se staneš hodně za něj, nebo pod něj, nebo něco takového. Ale když se naučíš jako odrážet, tak je to výborný, protože to dá obrovský posture damage, jo? Obrovský poškození do toho jeho postureu. A nestihl jsem vyskočit. Pokaždý, když hodíš heal, on bude dělat tohle. Vždycky stejný kombo. Jo, když budeš dostatečně daleko, stihneš na to reagovat. Na Mikiri counter. A to by byl Genichiro. Dostaneš trofej Genichiro Ashina, memory Genichiro na vylepšení útoku a Bloodsmoke ninjutsu. Ninjutsu Bloodsmoke dělá to, ukážeme si, nebo ne přímo, ukážeme teď hnedkon, ale... Ninjutsu. Ježiši, další animace. Ninjutsu vlastně si musíte nandát, stejně tak jako Combat Art, vždycky můžete mít aktivní pouze jednu v daný moment, teď máme teda jenom tohle. Co to znamená, když dáš cokoliv Deadblowem, jo, tak můžeš, když znovu použiješ R1, on se tam ukáže na něj, ty máš vlastně červenou tečku, že můžeš dát Deadblow, že jo, když mu ji dáš, tak se ti
půlce animace ukáže druhá červená tečka, když zmáčneš ten tu chvíli znovu R1, tak se stane ninjutsu. A tohle to dělá to, že vlastně teda pardon, backstabový, jo? Musíte vždycky, nejde to, že tam letíte a umlátíte ho, jo, ale v momentě, kdy ho dáváš, jakože o tobě neví ze steltu. A Blotsmo udělá to, že vlastně všude se rozcákne jako oblak krve a ostatní nepřátelé tě nevidí. Tak, použijeme idol. Já si dám hned Enhance Attack Power. Tak, tady se běhnu dolů, paní se ani nebudu všímat, nezajímá mě. Se běhnu dolů, použiju idol, jenom ať se ho označím. A dojdeme tady k pánovi. Kuro. Jo, vyčerpáš si veškerou komunikaci. A nebudeš klikat nějak extra rychle, aby si všimnul, když budeš mít na výběr. Jo. A tady dáš obejít Iron Coat, Protect Kuro. Jo, obejít Iron Coat, Protect Kuro. Teď se nám dokončí nějaká komunikace. Jo. Počkáš a pokecáš si hned znovu. A dostaneš Immortal Severance text. Jo. Bla. Tak, teďkon. Je nutný, aby jsme použili tady ten předmět na oltáři. Já si radši jde. Jo. Vyčerpáme tady oltář. Vyčerpáme, použijem. Jo, a znovu se s ním pokecáme a vyčerpáme dialog, jo. A on s náma půjde, tady nás pomalu super líním tempem odvede k oknu. Jo, aha, on nešel až k oknu, tak. Blablabla, teďkon si s ním znova pokecáš. Jo, ujistíme se, že máme vyčerpaný veškerý dialogy. Find Lord Ishin. Tady by mělo být jaký Find Lord Ishin, že? Jo. Tak, vylezeš tady po schodkách. Otevřeš si. Tak, se skočíš a jdeš do támhle toho baráčku, jo? A tady? My už jsme tady jednou byli, ale teď je tady Lord Ishin. Tak. Já si pokecáme, vyčerpáme. Dal nám chlást, ale neodmítneš. Jo, dlouhý povídání a jako první dáš About Immortal Severance. Jo, pokecáme a jako další možnost bude Where can the Mortal Blade be found? Tak, toto máme vyčerpáno. Tak, vrátíme se zpátky. Jo. A Kuro je zázračně tamhle. My dojdeme sem a jestli jenom přečtem, že něco našel a že je v knihovně, která je tady. Jo, tady si vezeme Gunford Shrine Key, budeme potřebovat, pokecáš. A vyčerpáš veškerý dialogy, který si vyčerpat můžeš. Takže, Show Sakura Droplet. A tady dáme Give Sakura Droplet. Jo. Za odměnu jsme za tu Sakura Droplet dostali další kulečko na respawn. Tak teď dáme About the Flower. Jo, Flower Fragrant Note dostaneme. A jako druhý dáme About the Stone.
A... zatím takhle. Tak. Jo, já to rychle jenom proklikám, jestli jsem nic neto, abych měl všechno v pořádku, tak. Tak, v tenhle moment se vydáme, tady je ten oltář, jo, my se vydáme za něj. Zatím najdeme scrap magnetite. Dojdeme k Emně. A vyčerpáme kompletně její dialog, dokáže se nezačne, opakovat. Jo, takže dáme talk. Master Wolf. Je začátek, Master Wolf. Tak, máme vyčerpáno. A je to v pohodině. Tak. Teďko dáme idol a travel na Senpou Temple Mount Kongo a Main Hall. Zabijeme jednoho Big Bossa ještě a pak tam jenom pošaškujeme nějaký věci a bude konec epizodky. Poslední měla 23 minut, tak ať týhle to vynahradíme. Tak, tady, teďkon. Předtím, než klikneš na tohle, si tady vezmu. Já si tady místo Keramic Shardu si tady bouchnu Gachin Sugar. Tak. Jo. Připravím si ho. A řekneme si něco k tomu bossovi, co bude, protože budeme tam muset, využijeme tam rychle toho Gachin Sugaru, jo. Můžeme, toho bosse můžeš libovolně resetovat a doslova ta hra ti na to dá předmět. Jo, hned jak tam vlezeme, tak ti dá takový zvoneček. A tím, když ty ho použiješ, tak zresetuješ toho bossa. Je to úmysl, jo? Protože oni tam tak jako divně pobíhají a bla, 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 ty si to musíš dobře načasovat. My si ukážeme, jak to udělá velice rychle a jednoduše. Jo? Takže, první co, než tam vlezeme, použijeme Gachin Sugar. A hned jak tam vlezeme, tak se otočíme. A za náma bude jakoby neviditelná opička. Uděláme 3-4 kroky a ona před náma bude. V té aréně, 1, 2, 3, 4, jsou 4 neviditelní opičáci. A až je zabiješ, jo? Oni vidíš jejich stopy na zemi. A až je zabiješ, tak skončí boss fight. Mezi tím nám lítají další jako opičáci a snaží se zabít, ale my si jich vůbec nebudeme všímat. A když budeš následovat přesně tu cestu, jak já jdu, tak to stihneš za ten jeden Gachin Sugar toho bosse zabít. Jo? Celý ten boss fight. Takže. Použiju Gachin Sugar. Jo, tohle použiju. Animaci jako, jakoby ignoruju. Otočí se hned o 180 stupňů. Tady je opičák. Tamhle jednoho vidíš jak jde, takže přitáhneš, máš puštěný Gachin Sugar, sprintuješ, jo? Zabiješ. Běžíš zpátky. Jo. Přeskáčeš tady střechu. Ignoruješ tyhle nemáky, všechny ignoruješ, jo? Běžíš rovně. Seskočíš tamhle dolů a vidíš dalšího opičáka. Přitáhneš se nahoru. A budeš připravený útočit, hned. Máme třetího opičáka vyřešenýho. Přeskočíš dolů, tyhle ty opičáky ignoruješ. Jo. Běžíš sem. Poběžíš hned doleva, tady na rozbočce. A tamhle je čtvrtý, jo. Takže šup, přitáhneš, furt máš ten Gachin Sugar. Což je to důležitý. A máme čtvrtýho opičáka. A další velký Big Boss je vyřešený. A stihli jsme to za ten jeden Gachin Sugar, dostali jsme trofej Folding Screen Monkeys a hra tě teď automaticky odteleportuje pryč. A máme 8 z 34 trofejí, což zatím zní hrozně špatně, ale nebojte se, všechno by to mělo mít kolem 20 dílů. Mohlo se to pak začne skládat rychleji. Tak, v tenhle moment jsme portnutí v nový lokaci, dostali jsme samozřejmě memory na upgrade
píly a dostali jsme papetýr ninjitsu. Papetýr ninjitsu funguje stejně jako předešla, to znamená, když dáš backstep, deadblow a pak zmáčneš znovu R1, tak začneš toho enemáka ovládat, nebo respektive on slouží tobě, jako běhá, zabíjí a mlátí všechno, co je tobě nepřátelský. Nutno podotknout, že je tu pár encounterů, který jsou na tom závislí. Ale my si to ukážeme. Tak, tady proběhnu nejdřív, než tady nejdu na ten idol zatím. Oběhnu tu budovku. Tady bude peletka. Jo. Teďkon skočíme dovnitř. A tady vyčerpáme komunikaci a jdeme pro Mortal Blade. Mortal Blade by mělo být nějaký mečík, který když kdokoliv vezme do ruky, tak prostě umře. Jo, tady dáme Aidu. A přehraje se nám tady animace, kdy vám ukáže právě Mortal Blade, protože prostě to zabije všechno. A zabije to i ty nesmrtelní nepřátelé, to je důležitá věc. V budoucnu teda, jo. Ještě to tak, ještě tak nebude. A samozřejmě, kdo ho tasí, zemře. A to i my. Naše mina. Shio itowanu no desu ka? Jenže my máme za sebou kura, takzvanýho Divine Air, který nás oživí samozřejmě, že? Nebo máme díky jeho síle možnost se oživit. Ale jakož asi určitě ta zbraň funguje jenom při vytasení, ten její obranný mechanismus, tak teď už jsme v pohodě. Moraiukita. Teď už jsme dobrý a dostali jsme Mortal Blade. Tak teď si tady s tímhletím dítě to něco pokecáme. A budeme si jim kecat do chvíle, než dostaneme Rice, pak už ho necháme na pokoji, jo? Jo, teď nám dá Rice, dá nám Reiji. Kurewa. A dostali jsme reži, takže jsme v pohodě, nic dalšího tady nechcem. No a sedneme si k idolu. Dáme Enhance Attack Power, jasně, protože je máme. Ze Scream Monkeys. A pořídíme si skill. Tady Sculptures Karma Blood. Bum. No a to si myslím, že po 54 minutách by pro tuhle epizodu stačilo, bohatě. Takže já vám děkuju, mějte se krásně. Dal jsem si ten skill. Dal. A uvidíme se u té další epizody. Nashledanou.